Santiago Bernabéu, domov nejslavnějšího klubu této planety. Jak vlastně vznikl a proč má zrovna takové jméno? Pojďme se na to podívat. Nemůžeme mluvit o historii Santiaga Bernabéu, aniž bychom nezmínili stadion Chamartín, který zde bude hrát důležitou roli. Bílý balet zde hrál od roku konkrétně 14. května 1924 do roku 1946. Vzhledem k tomu, že byl o Real Madrid enormní zájem, tak se vedení Realu s čelem panem prezidentem Santiagem Bernabéem rozhodli postavit nový stadion. Červené označení značí, že zde bude ležet budoucí stadion Realu Madrid. Žluté označení ukazuje současný Chamartínův stadion. Architekt nového stadionu byl Manuel Muñoz Monasterio, který postavil také stadion Ramona Sancheze Pizjuana. Zde můžete vidět historicky první model toho, jak bude nový stadion vypadat. Dne 27.10. roku 1944 prezident Santiago Bernabéu položil základní kámen budoucího stadionu. Nový stadion byl stavěn v době, kdy byl v provozu ten starý, jak můžete vidět na obrázku. Aby se stavba dokončila, Real Madrid si musel najít dočasný azyl a našel ho u Atletica Madrid, Estadio Metropolitano. Nový stadion byl slavnostně otevřený 14.12. roku 1947 v přátelském utkání OS Belenenses. Jednalo se o portugalského zástupce, který Bílý balet porazil 3-2. Utkání bylo zahájeno půl čtvrté. Rozhodčí byl pan Pedro Escartín z madridské školy. Historicky první gól dal v 15. minutě hlavičkou útočník Realu Madrid Sabino Barinaga. Po zápase se oba týmy sešly na společné večeři. Co se historicky prvního ligového zápasu týče, ten se odehrál ve 12. kole La Ligy proti Athletic Club Bilbao. Rozhodčí byl José Fontana Fernández. Bílý balet vyhrál 5-1. První gól padl ve 4. minutě. Dal ho madridský záložník Alonso, asistoval mu Barinaga. Nový stadion měl kapacitu 70 000 míst. Na první sezonu se prodalo 10 532 permanentek. V tomto období 1947 se Real Madrid stal prvním španělským týmem, co oblékl dres s čísly. Historicky první sezona na novém stadioně pro Bílý balet dopadla neúspěšně. Real Madrid skončila na 11. pozici. O Real Madrid byl enormní zájem, proto v roce 1953 proběhla rekonstrukce v ulici Parte Darmian. Zde byly také postaveny 2 věže. V červnu roku 1954 měl stadion kapacitu 125 000 míst. Dne 2. ledna roku 1955 bylo na schůzi správní rady rozhodnuto o tom, že se stadion bude jmenovat Estadio Santiago Bernabéu. Proč? A kdo to byl Santiago Bernabéu? Santiago Bernabéu narodil se 8. června roku 1895. Narodil se v Albacete. V jeho 5 letech se rodina přestěhovala do Madridu, kde vystudoval práva. Po studiu se naplno věnoval svému milovanému fotbalu a Realu Madrid, který miloval. Kariéru začal v bílém baletu v roce 1910, což činí v 15 letech. Kariéru ukončil v roce 1927. Poté se stal trenérem bílého baletu od roku 1933 do roku 1941. Od roku 1943 se stal předsedou bílého baletu. Okamžitě začal pracovat na svém velkém snu, a to bylo vybudovat nový stadion. A také díky němu je dnes Real Madrid světovým velkoklubem. 2. června roku 1978 v 82 letech nás navždy opustil. 12.10. roku 1955 Santiago Bernabéu zažilo historický okamžik, a to když poprvé se ukázal na mezinárodní scéně. Bylo to v lize mistrů. Real Madrid na svém stadionu přivítal švýcarského zástupce Servette. Bílý balet vyhrál 5-0. Historicky první gól dal v 29. minutě legendární Alfredo Di Stefano. Na tento zápas si cestu našlo 40 000 diváků. V dané sezóně také v lize mistrů Santiago Bernabéu zažilo divácký rekord, a to 129 690 diváků. Tento rekord padl 19. dubna roku 56 v semifinále proti AC Milan.
Billy Ballet vyhrál 4-2. Za rok, konkrétně 30. května 1957, Santiago Bernabéu zažil další historický okamžik, a to, když hostilo v finále Ligy mistrů, kde se utkali domácí Real Madrid proti Fiorentině. Billy Ballet vyhrál 2-0. Ještě v roce 1957 proběhla rekonstrukce, konkrétně se modernizovalo umělé osvětlení, aby Real Madrid mohl hrát ve večerních hodinách. Zde můžete vidět Santiago Bernabéu v 60. letech. V roce 1964 Španělsko hostilo mistrovství Evropy a Santiago Bernabéu byl jeden z hostitelských stadionů a také hostilo v finále, kde domácí Španělé vyzvali Sovětský svaz. Domácí vyhráli 2-1. První gól dal Pereda, který odehrál 2 utkání za Billy Ballet. Většinou času strávil v rivalské Barceloně. Rozhodující gól dal Marcelinho, legenda Realu Saragossa. V 10. měsíci roku 1972 byla nainstalovaná elektronická tabule. Poprvé byla použita na rozlučce madridské legendy Paca Genta. Jedna z největších rekonstrukcí Santiago Bernabéu prošla v 80. letech, jelikož Španělsko v roce 82 hostilo mistrovství světa a místní svatostánek krom základní části hostilo v finále. Rekonstrukce proběhla ve všech aspektech. Zmodernizovaly se schodiště, tunely, osvětlení, byla dána nová fasada a také byla postavena střecha. Pro lepší přístup na nové tribuny a zlepšení evakuace byly postaveny 4 věže, vybavené 2 centrálními schodišti a spirálovitou rampou. Práce trvaly 16 měsíců a stálo to 4,5 milionu eur. Jak již bylo zmíněno, Santiago Bernabéu hostilo finále, které se odehrálo 11. července roku 82. Itálie porazila západní Německo a stalo se mistrem světa. Na začátku milénia přišla další rekonstrukce v podobě nové střechy, sedačky a zmodernizoval se stadion. To vše Billy Ballet vyšlo okolo 30 milionů eur. Nová kapacita stadionu byla 81 000 diváků. Další velká rekonstrukce přišla v období 20. let 21. století. Tato rekonstrukce Billy Ballet stalo okolo 525 milionů eur. Perez prohlásil, náš stadion je jeden z nejlepších stadionů na světě a my chceme, aby byl ten nejlepší. Nový stadion nebude sloužit jen k fotbalovým zápasům. Bude tam restaurace, hotel, obchodní centrum či kasíno. Doufám, že se vám dokument líbil. Děkuji vám za pozornost, mějte se pěkně a ahoj.